Dobrý večer, mně bohužel nevyšlo být dneska osobně s vámi a proto jsem se sem do Hustopečí přijel podívat přímo na místo a musím říct, že tady sociálně terapeutická služba dělá opravdu výbornou práci a zaslouží si vaši podporu. Tak vidíte to tady kolem, že je to potřeba ještě trošku dodělat, tak tomu přispějte. Já doufám, že dnešní večer bude rekordní a v těch dražbách se vyberou maximální možná částka. Tak prosím, přispějte a užijte si večer.